že je schopná nás ještě tady, nás neznalé věci, trošičku poučit o tom, co to je cyklistika! My nemáme v podstatě v historii naší republiky reprezentantku, která by dosáhla lepších úspěchů, a z tohoto důvodu musíme být hrdí, že i v takovém malém pořadu, jako je manéž Ladislava Polévky, byla ochotná angažovat. My bychom ji požádali, protože samozřejmě, přátelé, víme všichni, že praktická ukázka je základ. No? Nějaké kecání kolem toho, to je nic. Prostě když někdo umí, tak umí. Janí, my tě požádáme, prosím tě, ano? Jsme ti připravili tady. Laďo, přátelé. Ano, ano. No, osvěžování jsme měli až na závěr, ale nevadí, pojď, klidně si sedni. Přátelé, takže, Jana, ano, potlesk, znovu, pojďte. Už to, jak vysedá na kolo, vidíte profesionálku. To už vidíte profesionálku. No? Žádný malý amatér. Jak vidíš, pokusili jsme se sehnat, mechanici ještě na tom pracují trošku, pokusili jsme se sehnat opravdu kolo nejvyšší kvality. Je to italská značka Carnelli, ano. A jako taková by měla dosáhnout na dnešním, řekl bych, cvičebním závodě, který jsme nazvali jenom mezi náma Tour de Citenice, dosáhne skutečně nejvyšších možností.